Jedno z nejsvětějších přání zní, jak byste chtěli, aby lidé jednali s vámi, tak vy ve všem jednejte s nimi. Připomeňme si ho dnes, kdy opět pravoslaví zažívá tak, jako mnohokrát ve své historii, těžké chvíle. Zase hoří křesťanské chrámy a je jedno, zda je tomu nedaleko v evropském Kosovu, nebo v nám vzdáleném Libanonu, Bejrútu nebo třeba Bagdádu. Píše se 21. století a aténský arcibiskup světu navrhl, aby se při příležitosti letní olympiády v Aténách alespoň dočasně odmlčeli všechny zbraně, tak jako se činívalo za starého Řecka. Přání zůstalo nevyslyšeno. Píše se 21. století křesťanského letopočtu a zajisté není na škodu připomenout si právě dnes naše slovanské náboženské kořeny, historii a tradice. Mešity a minarety, které se kolem nás vztyčují, nám připomínají, že náboženská mapa Evropy se mění. Většina z nás ví, kdo byli apoštolové Slovanů, svatí Cyril a Metoděj. Známe jejich cestu, učení i osudy. Velebíme vás, svatí, apoštolům rovní, Metoději a Cyrile, kteří jste všechny slovanské země svým učením osvítili a ke Kristu přivedli. Cyril a Metod, svatí, apoštolové slovanští, byli synové císařského úředníka v oblasti v řecké Soluni, rodu spíše řeckého než slovanského. Mladší z nich, Cyril, se narodil patrně roku 827. a získal mnišské jméno Konstantin. Vyšší studia konal v Cařihradě a stal se knihovníkem při patriarchálním kostele svaté Sofie. Později učil filozofii a získal čestné příjmení filozofa. Jakožto znatel východních jazyků vypraven byl roku 851. k Saracénům, kde s místními učenci skvěle obstál při učených přích o podstatě víry. Potom, hledaje vnitřní klid, vstoupil do monastýru kláštera na hoře Olympu. K témuž síli, ač jinými cestami, dospěl i jeho starší bratr Metod. Ustanoven byl vladařem slovanského knížectví v Makedonii. Zatoužil i on po samotě klášterní a na Olympu se oba bratři po létech opět setkali. Později se stal opatem v klášteře Polychronském u Marmarského moře. Když chám Chazarský žádal v Cařihradě za učence a věrozvěsta pro národ svůj, sedící na severním pobřeží moře Černého, vydal se tam Konstantin. Na Tauridě obcoval se Židy, Rusy, Chazary i Uhry. Naučil se řečím jejich a nalezl ostatky svatého Klementa, léta páně 861. Jsa pod ochranou chána a velmožů Chazarských hájil výmluvně víry křesťanské proti učeným Židům a Muhamedánům, kteří jeho argumentům odolati nemohli, a utvrdil, přátelé, styky mezi Chazary a Řeky. Brzy potom moravský kníže Rostislav prosil císaře Michala III. Za věrozvěsty znalé jazyka slovanského. Úlohy té podjali se oba bratři Konstantin a Metod. V šatu poutním, v opánkách a s modlitbou na rtech vydali se pěšmo cestou prašnou z Cařihradu přes Sofii na Moravu. Po útrapách převelikých dorazili sem roku 563. Konstantin sestrojil písmo slovanské na základě řecké kurzívy v 6. a 7. století, rozmnoživ je značkami hlásek Slovanům vlastní pod názvem Glagolice. Překládající knihy církve řecké na jazyk slovanský přibrali svatí bratři učeníky a cvičili je jak v písmu, tak i v přísluze chrámové. Služby boží konali řádem východním. Léta páně 867. volal je Mikuláš I. do Říma. Maje zprávu o působení jejich nejspíše od biskupů bavorských. Papež Hadrián II. Přijal od nich, když do Říma dorazili, ostatky svatého Klementa. Vyslechl z úst jejich žádosti knížat slovanských. Zkoumal a schválil pravou víru obou věrozvěstů a přivolil, aby ve Slovanech konaly se služby boží slovanským jazykem. Požehnal knihám slovanských a dal bratry solunské posvětiti za biskupy, učeníky pak jich za kněží a jahny.
Než Konstantin brzy potom onemocněv, vyhledal zátiší klášterní v Římě, přijal jméno Cyril a zemřel 14. února 869. roku. Pochován v tamnější bazilice svatého Klementa. Metoděj, ustanovený se arcibiskupem v Panonii a krajinským biskupem v říši Rostislavově, vrátil se do středního Podunajska. V Panonii jat byl návodem bavorských biskupů a odveden ke dvoru krále Ludvíka Němce, kde soudil jej roku 871. metropolita Salzburský Adalvín, že neprávem vetřel se do území jeho i poručil jej chovati ve vazbě celého půl třetího roku. Teprve potom se Metoděje ujal papež Jan VIII. A léta páně 873. vypravil legáta Pavla, aby ku svobodě navrátil svatého vězně a dovedl jej ke knížeti Svatoplukovi. Potom pokřtěn byl od Metoděje kníže Český Bořivoj na Velehradě Moravského a Čechové podnikli poslušenství svatého arcibiskupa. Sémě víry úspěšně zasel Metoděj i v krajích polských nad Vislou. Nepřátelé jeho, vidouce zdar díla misionářova, osočili jej v Římě, že bludně smýšlí o východu Ducha Svatého a koná služby boží jazykem slovanským. Papež Jan VIII. Obeslal jej roku 879. do Říma, kdež najevo vyšla pravověrnost jeho, Metoděj ustanoven řádným, to je stoličným arcibiskupem moravským. Přidán mu biskup Viching za sufragána v Nitře, pravý tohat, hřející se na Metodějových prsou, a písmo a liturgie slovanská znova schváleny roku 880. Když pak závist nepřátel, jejíž hlavou byl Viching, neopominula, papež Jan VIII. Potěšil trpitele listem z léta páně 881. ujišťujíce ho svou přízní. Metoděj, označiv za nejschopnějšího nástupce svého Moravana Gorazda, zesnul 6. dubna 885. Pohřben jest na Velehradě, kdež byl stoličný kostel jeho. Po jeho smrti zůstalo v arcibiskupství moravském na 200 kněží, jáhnů a podjáhnů. Svatí Cyril a Metoděj získali nesmrtelné zásluhy o národy slovanské a učinili říši velkomoravskou kolébkou písemnictví slovanského. Přední slovanští učedníci Cyrila a Metoděje Gorazd, Angelár, Kliment, Naum a Sáva byli však po smrti svatého Metoděje z rozkazu římského papeže Štěpána VI. Z Moravy vypuzeni a odebrali se k jižním Slovanům, kde našli velké pochopení a mohli kázat slovo Boží a dodnes jsou velmi ctěni. Na Moravě a v Čechách došlo v té době k mnoha nepravostem a památka jejich byla velmi oslabena. Česká pravoslavná církev úctu k nim dnes pilně obnovuje. Opět slavíme státní svátek slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje, rekonstruují se kostely a monastýry, babudují se nové. Nejinak je tomu na Slovensku, v Polsku, v Rumunsku, Bulharsku, v Rusku či Srbsku, kde je pravoslaví doma, jako v Řecku a omezeně i v dnešním Turecku. Pravoslavná církev se formovala postupně v jednotlivých částech východořímské říše. Pravoslaví je tvořeno jednotlivými samosprávnými na čele s patriarchy, které si duchovenstvo a lid volí za své představitele. Pravoslavná církev ve svých dějinách neusilovala o světské panování. Snaží se spíše chránit důstojnosti člověka, stvořeného k božímu obrazu. Na rozdíl od katolictví je v pravoslaví kladen větší důraz na duchovní život, spásu člověka a život lidí v lásce navzájem a ve společenství s Bohem. Církev je chápána spíše jako prostření spásy a mystické tělo Kristovo, menší důraz než v západním křesťanství je na jurisdikční aspekty života církve a božího lidu. Pravoslaví je hlavní a prapůvodní směr křesťanský. Rozdílný vývoj v západní a východní části římské vedl i ke vzniku rozdílných forem křesťanství. Tento vývoj dovršilo tzv. Schizma, církevní rozkol v křesťanské církvi a vznik církve východní, pravoslavné a západní římskokatolické. Východní křesťanství, které se vyvíjelo jednak v kulturnějším prostředí, jednak pod vlivem východořímských císařů, nezískalo nikdy tak vyhraněný politický a ideologický vliv,
jako křesťanství na západě. Pravoslaví odvozuje původ třetí božské osoby, svatého ducha, pouze od Boha. Katolictví od Boha a syna. Dále pravoslaví neuznává celibát pro nižší klérus, ani existenci očistce a prodej odpustků. Má vlastní svátky a je si vědomo univerzálnosti Kristovy církve a svého ekumenického poslání. Pravoslavní považují za svou povinnost žít v přátelství s jinými křesťanskými církvemi, jak v národních, tak i celosvětových měřítcích, aniž by však uhnulo ze svých zásad, učení a cesty. Rumunská pravoslavná církev prošla vlivy řeckými i slovanskými a utvrdila se nakonec ve svém národním svérázu jako jediná počestná pravoslavná církev románského jazyka. Patriarcha všech Rumunů sídlí v Bukurešti. Na vrchu nad městem byl v roce 1658 dostavěn klášter, který se stal později sídlem hlavy pravoslavné církve. Klášterní kostel byl v roce 1688 vysvěcen na katedrálu. Sakrální stavba se čtyřmi věžemi skrývá cenné vnitřní zařízení, ikony na stěně malby a relikvie patrona města svatého Dimitrie Solunského. V roce 1881 byl v chrámě korunován první rumunský král Karol I. Dnes je někdejší klášter sídlem rumunských patriarchátů. Prostý lid, poutníci i turisté však raději míří k setkání s Bohem vysoko do rumunských hor, do Moldávie a Bukoviny. Bukovina je oblast, v níž se zachovaly poklady pravoslavné civilizace z 11. až 17. století. Jedinečné moldavské kláštery jsou od 60. let minulého století pod ochranou UNESCO jako součást světového kulturního dědictví. V 15. a 16. století se v moldavském knížectví sformovalo během jednoho století umění, které nemá ve světě obdoby. Hlavně za vlády Štěpána Velikého, který se narodil v roce 1475 a zemřel v roce 1504. V té době bylo postaveno mnoho pravoslavných klášterů, vyzdobených krásnými freskami na vnějších zdech. Kdykoliv kníže zvítězil nad Turky, dal postavit chrám nebo klášter. Jelikož vyhrál v řadě bitev, vyrostlo v té době v rumunské Moldávii 48 nových chrámů. Papež tomuto knížeti a zdatnému válečníkovi propůjčil titul Obránce Kristův. Lid ho přezdíval Štěpán Stavitel. Po jeho smrti v roce 1538 se však moldavské knížectví, tak jako celý Balkán, muselo podřídit tureckému diktátu a i když se nestalo na rozdíl od Bulharska, Řecka nebo Srbska přímou součástí Osmanské říše, muselo jí platit tributy. Pravoslavní chrám. To jsou nádherné liturgické zážitky, vůně kadidla, tajemné světlo vyzařující z ikon, věčně platná a moudrá slova svědců a starců, opakovaná v modlitbách církve, hluboký pocit štěstí v přítomnosti Boží. Monastýry, navlečené na pomyslné šňůře pravoslaví, činí skvostný náhrdelník zdobící Evropu až po Balkánský poloostrov. Liturgie svatého Jana Zlatoústého se slaví denně a o velkých svátcích s jistými změnami podle liturgie svatého Bastila Velkého. Liturgická řeč je řeč národní, v řecké církvi řecká, v Srbsku srbská, v Rumunsku rumunská, v Čechách česká, nebo je vedena ve staroslovanštině, která zejména slovanské církve dodnes spojuje. Důraz se klade na posty, v chrámech se nepoužívají varhany, ani jiné hudební nástroje, neboť je nahrazuje pravoslavný církevní zpěv. Při křtu se křtění třikrát pohrouží do vody. Večeře páně neboli svatých tajin je spod obojí a podává se i dětem. Proč se v krajině s drsným podnebím malovalo s takovou uměleckou dokonalostí na fasády kostelů? Na sklonku středověku navštěvovali venkované o nedělích a svátcích bohoslužby společně se svými feudálními pány. Jelikož však zdejší kostely byly relativně malé, musel prostý lid zůstat venku. Vnější stěny chrámů byly proto vyzdobeny výjevy ze života svědců. Tímto názorným vyobrazením se říkalo Biblia Pauperum, Bible chudých. Autory maleb byli bezesporu velcí umělci, jejich jména však byla v průběhu věků zapomenuta. Fresky se sice nezachovaly všude, ale na zdech nejvzácnějších moldavských chrámů, jako je ku příkladu Sucevita nebo Voronet, září až neuvěřitelně jasnými barvami.
Tajemství tehdejšího míchání barev a skladba omítky, to se dodnes nepodařilo zcela rozluštit. 40 kilometrů od Suceavy založil roku 1488 Štěpán Veliký monastýr v moldavském slohu. Klášterní kostel je nazýván rumunskou Sixtínskou kaplí a je jedním z největších kulturně historických památek v Rumunsku. Proslul vzácně dochovanými freskami, v nichž převažuje voronecká moc. Na vnějších freskách je zobrazen boj s Turky, stvoření světa a obrazy ze života svatého Mikuláše. Mezi vnitřními freskami je portrét zakladatele kláštera Štěpána Velikého. On sám je pohřben v dalším poutním místě, v klášteře Putna, kde jsou v místním muzeu i poklady středověkého umění, miniatury, koberce, náboženské předměty i nejrůznější klenoty. Centrem chrámu je stůl páně, nazývaný podle církevní slovanštiny též svatý prestol. Na něm se předkládá eucharistická oběť těla a krve páně. Stojí uprostřed oltářního prostoru, symbolizujícího nebesa. Mimo prestol je v oltáři obětní stůl, žertveník. Na něm se chléb a víno připravují k eucharistické oběti. Církev se shromažďuje ve střední části chrámu, ve chrámové lodi. Typickým znakem pravoslavných chrámů je ikonostas, přehrada oddělující oltář od chrámové lodi, opatřená ikonami. Klasický ikonostas bylo buď sloupový nebo nízká přehrada. Pozdější vývoj přinesl typ ikonostasu, jímž je vysoká dřevěná stěna s ustálenými typy ikon. Uprostřed ikonostasu jsou dvoukřídlé dveře, jimiž se vnáší na prestol chléb a víno, tělo páně, a proto se jim říká svaté nebo královské dveře. Napravo od nich je ikona Spasitele a nalevo ikona Bohorodičky s Ježíšem v náručí. Nad svatými dveřmi bývá umístěno zobrazení poslední večeře páně. Další ikony, které bývají na ikonostasu, jsou ikony světců, jimž je chrám zasvěcen. Nechybí ikony 12 apoštolů se zobrazením pána Ježíše jako velekněze, ikony 12 hlavních církevních svátků, ani ikony starozákonných proroků. Bulharská církev se formovala právě pod vlivem slovanských apoštolů Cyrila a Metoděje. V Bulharsku také především našli útočiště jejich žáci vyhnání z Velké Moravy, svatí Gorazd, Angelár, Kliment a Sáva. Úcta ke slovanským věrozvěstům je dodnes v celém národě velice živá. Centrum církve je v Sofii, kde sídlí patriarchát. Východní pravoslavné chrámy byly vždy v centru bulharského duchovenstva a chránili bulharskou národní identitu. Katedrála svaté Sofie stojí proti chrámu svatého Alexandra Nevského, o kterém se říká, že je největší na Balkánském poloostrově. Byl vybudován v letech 1904 až 1912 architektem Pomerancovem na památku osvobození Bulharska ruskou armádou z turecké poroby. Katedrála svaté Sofie dala městu jméno a je vyobrazena v jeho znaku. Kostel byl v dnešní podobě obnoven v letech 1926 až 1932. Jedná se o křížovou trojlodní baziliku s kopulí a jedinou apsidou. Svatá Sofie je světoznámá jako příklad architektury na přechodu mezi východním starokřesťanským a západním románským slohem. Počátkem 4. století stál na tomto místě kostelík s mozaikovou podlahou, dochovanou dodnes. Mimořádně zajímavý je podzemní kostelík svaté Petky Samardžijské, patronky sedlářů z konce 14. století, z doby, kdy křesťanské kostely nesměly být viditelnou částí panoramatu města pod tureckým jihem. Jsme v podhůří pohoří Stará planina, v místě, kde Národní shromáždění vyhlásilo v roce 1879 ústavu nově vzniklého samostatného Bulharska. Velké Trnovo je město, kde bylo v roce 1908 vyhlášeno bulharské království po staletích tureckého útlaku. Město se rozkládá na čtyřech příkrých pahorcích – Světagora, Trapezice, Olorov vrch a Carevec. Vévodí mu pevnost Trapezica. Strmé svahy hor ukrývají ženské i mužské monastýry, které v touze být Bohu co nejblíže vyšplhaly do těch nejnepřístupnějších míst. Pod strmou skalní stěnou na levém břehu Jantry najdeme ku příkladu klášter Proměnění páně. Přes řeku na pohled pak trojický klášter, založený patriarchou Eftomiem v letech 1371 až 1372.
V klášteře působila takzvaná Tarnovská církevní škola, z níž vyšli četní církevní představitelé, kteří se vyznamenali buditelskou činností v bulharském národě. Největším a nejslavnějším klášterem v Bulharsku je Rilský monastýr. Předpokládá se, že byl založen poustevníkem Ivanem Rilským, který tady žil v letech 879 až 949. Můžeme navštívit jeho jeskyni v nedaleké pustině. Rilský klášter se těšíval ochraně carů. Po dobytí Bulharska Turky spustl a byl obnoven v polovině 15. století. Za zmatků v Osmanské říši byl třikrát vypálen loupeživými tlupami a v roce 1833 ho téměř zničil další velký požár. V letech 1833 až 1847 byl obnoven v dnešní podobě ve stylu klášterů na řecké hoře Athos z výtěžků celonárodní sbírky. Rilský klášter je ohniskem, v němž se uchovávalo národní povědomí a z něhož vzešly počátky novodobého písemnictví. Můžeme zde obdivovat vyřezávaný a zlacený ikonostas, vnější i vnitřní malby, písemnosti v knihovně o 16 000 svazcích, rukopisy a životopisy svatých z 12. století, jakož i evangelia a listiny potvrzujících privilegia kláštera. V klášterním muzeu je uložen první bulharský globus neofita Rilského, staré zbraně a historické ikony. Oltář je posvátným místem a přístup do něj mají pouze osoby, které tam mají co dělat. I sám biskup nebo duchovní stojí před stolem páně pouze ve významnějších chvílích bohoslužby. Jindy stojí za prestolem, čelem k lidu nebo na soleji. Vyvýšeném místě chrámové lodi před ikonostasem, případně uprostřed shromážděné církve v chrámové lodi. Čekatelů křtu a kajícníkům bývá určena vstupní část chrámu. Pravoslavný křesťan při rozhovoru se svým pánem stojí. Úlevy jsou povoleny nemocným. Žehná se tak, že se třemi prsty pravé ruky spojenými na znamení trojjediného božství dotýká čela, posvěcení mysli, středu těla, srdce a ramen, činnosti. Nejprve pravého a potom levého. Tím se tvoří znak kříže, protože požehnání se nám dostává prostřednictvím Spasitelova kříže. Svatý prestol, ikony a ostatky svatých zdraví pravoslavní křesťané poklonou. Stejně si projevují, zvláště v chrámu, pravoslavní křesťané úctu vzájemně mezi sebou. Výrazem hluboké úcty a pokání, zejména v období půstu, bývá zemní poklona, pokleknutí a poklona čelem k zemi. Konstantinopolis, Cařihrad a dnes Istanbul je pevně s pravoslavím spjat. Vyrostl na místě starověkého Byzantia v roce 340 našeho letopočtu, kdy si je císař Konstantin zvolil za své sídelní město. Od roku 395 bylo oficiálním hlavním městem východořímské říše, pro kterou se časem ujal název Byzantská. Císař Konstantin začal město přebudovávat jako nový křesťanský Řím, v něm se spojovaly kulturní prvky východní se západními. Byzantská východokřesťanská říše se brzy stala nárazníkem bránícím Evropu před rozmáhajícím se islámem. Poprvé se to jasně projevilo v bitvě u Macikaretu v roce 1071, kde byla byzantská vojska poražena Seldžuky. Ranou dozad pak byla pro pravoslavné císařství čtvrtá křížová výprava v roce 1204, kdy byl Konstantinopol dobyt a vydrancován. Konec této hlavní bašty východního křesťanství přinesl rok 1453, kdy sultán Mehmed II. V noci z 28. na 29. května pravoslavné hlavní město dobil a ovládl. Je to už více než 800 let, kdy došlo k osudnému rozdělení křesťanské církve. Římský kardinál Hubert, poslaný do Cařihradu papežem, položil tehdy na prestol chrámu svaté Sofie v Konstantinopoli bulu, která odloučila pravoslavného patriarchu Cařihradského a jeho stoupence ze společenství církevních patriarchátů. V ten čas ještě byla celá křesťanská církev, východ i západ, jednotná a jedné víry. Víry pravoslavné. Ústřední církevní památkou je chrám svaté Sofie, chrám svaté moudrosti. Dnešní podoba chrámu je výsledkem dlouhého historického vývoje.
Se stavbou modlitevny se začalo už za císaře Konstantina I. v roce 325, byla dokončena v roce 360. Vyhozela roku 404, obnovena byla na přání císaře Justiciána v bombastickém stylu, který měl překonat Šalamounův chrám v Jeruzalémě, což se byzantským stavitelům povedlo. Jenom spotřeba zlata na pozlacení kopulí činila 630 tun. Stavba má za sebou dramatické zvraty a chvíle zmaru. Mnohokrát byla těžce poničena i zemětřesením. Chrám do dnešní podoby byl obnoven až v roce 994. Po dobytí Turky byl ale přeměněn na mešitu. Avšak sám sultán osobně přihlížel, aby nádherná díla minulosti nebyla zničena, ale pouze zabílena. Byly přistavěny minarety, mauzolea a kašna. Jako mešita sloužil chrám až do roku 1934, kdy se stal muzeem. Poutníci a turisté jistě zhlédnou hrobku 19 princů z roku 1595, hrobku sultána Mustafy I., původní dveře z bronzových ploten z roku 880, baziliku pro nepokřtěné, či mozaiku Ježíše Krista na trůně. Celá plocha chrámu činí 8000 čtverečních metrů a zvláště významným místem je kněžiště, kde bývali korunováni východořímští císaři. Ekumenický cařihradský patriarchát zahrnuje pravoslavné křesťany v Turecku, část pravoslavných Řeků v Řecku, zejména takzvanou Mnišskou republiku na poloostrově Athos, autonomní církev na Krétě a skupiny pravoslavných roztroušené po světě. V Evropě, Asii a Americe zřídil ekumenický patriarchát skupiny tamnějších pravoslavných křesťanů. Cařihradští patriarchové jsou od počátku 20. století aktivní v ekumenickém hnutí a v pořádání konferencí o nejrůznějších tématech života současné církve. Organizačně byla dosud rozčleněna do 5 velkých zeměpisných i historických celků, nazývaných patriarcháty. Římský, konstantinopolský, čili cařihradský, alexandrijský, antichijský a jeruzalémský. V těchto 5 oblastech řídili církevní život biskupové v čele se svými samostatnými, na sousedech nezávislými patriarchy, kteří se o všech důležitých otázkách společně usnášeli na sněmech. Římský patriarcha se však domáhal stále větší moci a autority mezi svými bratry patriarchy. Především jeho přičiněním pronikaly v období 9. až 11. století do církevního života politické i materiální zájmy. V důsledku těchto mocenských snah došlo ke svévolnému oddělení římského patriarchy, papeže, od zbývajících 4 patriarchátů. Touha pomoci byla v Římě provázena i odstoupením od vyznávání apoštolské víry. V Římě dokonce změnili i text všemi uznávaného tradičního vyznání víry vsuvkou i ze syna o pocházení Ducha Svatého z Otce, což se dostalo do přímého rozporu s výrokem Pána Ježíše v Písmu svatém i na usnesení 2. všeobecného sněmu. Pravoslavný východ stále trpělivě očekával, že se římští představitelé umoudří a vrátí se k jednotě a původní víře. V roce 1054 se však papežovi vyslanci chovali v Cařihradě tak spupně, že si vysloužili všeobecný odpor všech církevních představitelů na východě. Tyto neblahé události předznamenaly počátek rozkolu mezi východními patriarcháty a římským papežem. K úplnému církevnímu rozkolu došlo o několik století později. Při 4. křižácké výpravě v roce 1204 se staly obětí vyvražďování, násilností a plenění. Po krvavé řeži a neuvěřitelně barbarském znesvěcení pravoslavných chrámů a monastýrů, loupení a hanobení svatyň, papež ustanovil pro pravoslavné město Konstantinopol svého latinského patriarchu a podřídil si cařihradský patriarchát pod svoji moc. Tak vznikla jakási dvojí církev a paralelní církevní vláda. Řecký pravoslavní patriarcha byl potupen a vyhnán. Na jeho místo zasedl latinský Tommaso Morosini. Tady byl dán počátek řecko-katolické církve, vzniklé z pravoslavných křesťanů násilím podřízených papeži. Až v roce 2004 přijeli do Cařihradu 2 latinští biskupové z Francie,
aby se v čase smutného výročí omluvili pravoslavným za krutosti a násilí, kterých se dopouštěli jejich předchůdci. Ve slovanském Srbsku víra v trojjediného Boha Stvořitele zapustila kořeny již v prvních stoletích našeho letopočtu. Zakladatel autokefální neboli samostatné srbské pravoslavné církve svatý Sáva, který žil v roce 1175 až 1235, byl roku 1219 vysvěcen pravoslavným cařihradským patriarchou, pobývajícím tehdy v exilu v Niceji, na prvního srbského arcibiskupa a je zakladatelem srbského písemnictví. Srbská církev má v životě svého národa dodnes velkou autoritu. Jejím představitelem je bělehradský patriarcha, který se těší velké úctě Srbů i příslušníků všech ostatních národů na území Srbska. Srbská církev podporovala pravoslavná hnutí mezi západními Slovany a právě její misi vděčíme za formování české pravoslavné eparchie. Biskup Gorazd, obnovovatel českého pravoslaví, který organizoval pravoslavnou církev v českých zemích, byl vysvěcen právě v Bělehradě a pod srbskou jurisdikcí. Vřelé vztahy mezi pravoslavnými v Srbsku a České republice přetrvávají od dob Rakouska-Uherska přes období první republiky až dodnes. Rozeskočte se hory, řekl Bůh Stvořitel, když oblížil své stvořitelské dílo a chtěl zemi přidat na kráse. A hory se rozeskočily a vzniklo všechno, čemu dnes říkáme hory, moře, údolí. Zdá se, že Hospodin, když rozdával tu krásu, vrátil se do Srbska dvakrát. Monastýry Žiča a Studenica patří mezi nejstarší v Srbsku. Mužský klášter Studenica byl ku příkladu založen roku 1183. Bogorodičná cerkva zde má opravdu hluboké kořeny. Vítají nás zvony chrámu zesnutí přesvaté Bohorodice, mnohokrát vypleněné tureckými nájezdy, ale vždy v plné kráse obnovené. Tak jako všude v pravoslaví, i zde dělí mniši svých 24 hodin na 8 hodin práce, 8 hodin odpočinku a 8 hodin rozjímání a modliteb. Zastanou všechny druhy práce na zahradě, v chlévě či klášterních dílnách. V potu tváře si vydělávají na svůj chléb. Starobylost a freskami zdobené chrámové zdi nutí návštěvníky k pokoře, ale i k obdivu k umělecké dovednosti dávných mistrů malířského řemesla. Psaní ikon, jak praví pravoslaví, které nevidí slůvko malování tím nejpříhodnějším, je Bohu milá činnost. V dávných časech byly školy ikonopisu. Dnes na ikonách pracují především v čase zimním talentované mnišky i mniši a pomáhají jejich prodejem zvyšovat klášterní příjmy. Ikona vyjadřuje slovy nevyjadřitelnou duchovní realitu, symbolizuje a zpřítomňuje spasitele, vtělené slovo, a ty, kdo jsou s nimi spojeni. Ikona se modlitbou a svěcením odděluje a vyhrazuje posvátnému účelu. Ikony naplňují každý pravoslavný chrám a mají čestné místo v obydlí každého pravoslavného křesťana. Nejen ikony, ale celé zařízení bohoslužebné budovy, v níž se shromažďuje církev k modlitbě, oplývá bohatou symbolikou. Ikony jsou obrazy stvárněné v církvi podle všeobecně přijatých předobrazů, kánonů. Tak jako teologie slovy, vyjadřují ony obrazně obsah víry a duchovní zkušenost celé církve. Vylepšovat finanční situaci klášterů vypomáhají i řádové sestry, které ovládají pradávné umění vyšívat. Tomu se jezdí učit až na pravoslavnou Krétu. Klepání na dřevo před bohoslužbou má několik výkladů. Ten nejrozšířenější se opírá o starozákonní příběh o Noémově arše, která zachránila část stvoření před potopou. Zvířata a lidé byli podle biblického svědectví zvoláváni do lodi klepáním na dřevo. Podobně jsou věřící voláni modlitbám do chrámu, který symbolizuje loď spásy plavící se do věčnosti. Klepání na dřevo, které zve k modlitbě, uslyšíme v pravoslavných monastýrech v Čechách, na Moravě, stejně jako v monastýrech v Rumunsku, Řecku,
Bulharsku či Srbsku. Modlitba otevírá Boží děti nejen vůči Bohu, ale i vůči sobě navzájem. Pravoslavní křesťané se proto modlí vzájemně za sebe a za celé tvorstvo, nevyjímaje z toho ani zesnulá. Věří pevně ve vzájemné modlitevní společenství všech členů církve navzájem. Církev je v pravoslavném chápání církví živých, těch, kdo pobývají na tomto světě, a těch, kdo již teď žijí věčným životem v blízkosti Boží. Proto se pravoslavní křesťané s prosbou o modlitbu o pomoc obracejí k těm, kteří podle obecné víry církve jsou již na Božím království, ke svaté Bohorodičce Marii, k nebeským mocnostem, k mučedníkům, prorokům a všem zesnulým, kteří žili s božním životem. Slovanský Bělehrad na soutoku Sávy a Dunaje byl ve své historii trvající 2300 let 40krát zničen a znovu postaven. Dnes však pláče nad více jak 120 pravoslavnými chrámy a monastýry v Srbsku, které zničili kosovští Albánci. Po půl století od druhé světové války musí začátkem roku 2004 žalovat světu biskup Artemie Ražsko-Prizenský. Nemáme nikoho, na koho bychom se mohli obrátit o pomoc. Naší jedinou nadějí je Bůh, který nás posiluje. V zápětí dodává: nemáme svobodu, protože všichni kriminálníci, kteří spáchali zločiny proti Srbům, zůstávají na svobodě. I proto roste na jednom z vrcholů Bělehradu do nebývalé krásy nová katedrála, ohromující velikostí a silou ducha, který zní, ač ještě nehotová, plíští. Na dotek stojí původní historický kostelík svatého Sávy. Stará svatyně i nová katedrála mají společně připomenout pravoslavným křesťanům, že jejich víra je věčná a přetrvává všechny útrapy, tak jako přetrvala tureckou nadvládu, třetí říši či sovětský ateismus. Pravoslaví, 2000letá ortodoxie, je nadějí pro lidi hledající všeobjímající lásku Boží v dnešním rozervaném světě. Svatí otcové na své ovečky myslí i v okamžicích zasloužilého odpočinku a večeře, která díky Kristu, jeho oběti zmrtvých vstání a na nebe vstoupení pro nás všechny nemá být tou poslední. Rozlučme se slovy ředitele Pravoslavné akademie v Gorazdově, Cyrilometodějském středisku v Moravském Vilémově, Romana Jurigy. Před 1100 lety vstoupili do naší země dva mužové s evangeliem. Přišli k nám, aby řešili skutečné problémy lidí své doby. Problémy věčného života, duše, hříchu a problémy spásy. Prosme Boha, aby nám dal sílu kráčet v jejich šlépějích a opravdu řešit ve svých životech i v životech našich bližních a celé společnosti to, na čem doopravdy záleží. Protože i kdyby člověk celý svět získal a duši svoji ztratil, nic mu to neprospěje.